Vážení milí diváci, tentokrát bych chtěl poděkovat jednomu youtuberovi, který se jmenuje Ike Murčechy, takže máš moc luxusní tvorbu videí, moc se mi tvá tvorba videí líbí a jen tak dále nepřestávej s natáčením. Pokud se vám dnešní děkovačka líbila, dejte like, pokud se vám dnešní děkovačka nelíbila, dejte dislike, samozřejmě, že mi můžete dát i odběr, Kuba Banzit.